Na školních vlnách. Opět spolu. Ahoj, hello, Hola, já jsem. Privět, buongiorno, zdravstvujte. Jsme tu opět s Hifičem, stanu se pohody Ladičem. Každou středu jen pro vás Radio Hifič je tu zas. Dnes hovoříme o křestních jménech. Britská spisovatelka Joanne Rowlingová jednou pravila: vždycky nazývej věci jejich pravým jménem. Pokud by se ho bál vyslovit, o to větší z nich budeš mít strach. Ellen, zarecituj nám z Williama Shakespearea, tak jak to umíš jen ty. Dobře. Co pak je po jméně? Co růží zvou, i zváno jinak, vonilo by stejně. A tak Romeo, nebýt Romeo zván, by nebyl o nic méně drahocenný, než s tímto jménem. Proč si lidé od nepaměti vlastně dávají jména? Lidé si dávají jména, aby se odlišili, označili a identifikovali jako jedinci ve společnosti. Jména mají mnoho funkcí, slouží tedy k osobní identifikaci, odkazují na rodinnou tradici, to hlavně příjmení, a jinak mají jména také duchovní význam. Zasoutěžíme si? Určitě. Soustřeďme se a jedem. Naším úkolem je najít ve skrývačkách křestní jméno. První skrývačka. Slon dře jako mamut. Opakuji pomaleji. Slon dře jako mamut. Už vím, ve větě slon dře jako mamut je ukrytý Ondřej. Skvěle. Pozor, druhá skrývačka. Nenafoukl si ani kola. Opakuji. Nenafoukl si ani kola. V této skrývačce je ukrytá Nikola. Dnes ve středu 10. prosince slaví svůj svátek všechny Julie. Blahopřejeme. Co pak o tomto jméně praví náš rádiový etymologický slovník? Eli, zalistuj jako obvykle a seznam dištivé posluchače s tímto jménem. Ano, samozřejmě, ráda. Už mám připravený komentář. Takže jméno Julie má latinský původ a je ženskou variantou jména Julius. Význam jména se vykládá různě, nejčastěji jako zářící, mladá anebo vlasatá. Hrajeme tedy pro všechny Julie, Julínky, Julči, prostě pro všechny fajn lidi. Tak hrajem! Jméno Julie, to je stejně zvláštní. Jak vlastně jména vůbec vznikala? Máš pravdu, Meli. Já si vždycky představuji, jak lidé s tímto jménem dříve žili. Proč jim jejich rodiče dali právě to či ono jméno? Asi byli lidé více spojeni s přírodou a do jmen vkládali to, co viděli kolem sebe a jak se k okolí chovali, jak se projevovali. Četla jsem zajímavý článek o muslimských jménech. Třeba ženská jména jsou odvozeniny od přídavných jmen. Takže Sara znamená květinová, Džemila znamená krásná, Lubu je perleťová a například jméno Saida znamená šťastná. Turecký sultán Sulejman Chán měl dceru s krásným jménem Mihrimah, což znamená sluneční a měsíční svit. To je krásné, tajemné a zvláštně poskládané jméno. Sultán měl také mnoho žen, například jedna jeho žena se jmenovala Mahidevran, což znamená, ta jejíž krása nikdy neuvadá. A další Sulejmanova žena se jmenovala Gilfem, což znamená jako růže. Moc se mi líbí, když někdo dostane jméno třeba podle toho, jak se chová, jak vypadá. Všimněte si, že jména vždy nosí pozitivní vlastnost. Něco, čím je člověk zvláštní,
Jedinečný, originální, v tom dobrém slova smyslu. Napadá mě, že takoví indiáni dávali svým potomkům také poskládaná jména. Já znám indiánský vtip. Prosím, já ho řeknu. Přijde malý indián k náčelníkovi a ptá se ho. Proč mají indiáni tak ošklivá jména? Jak ošklivá, odpovídá náčelník. To by se nelíbí silný medvěd nebo bystrý sokol? Líbí. Tak o co ti vlastně jde, smrdutý skunku? Vtip je skvělý, ale naštěstí mají indiáni více pěkných jmen, takže například západ slunce, mléčná dráha, ta, co tančí z vlky, medvědí tlapa a tak dále. Indiáni zabloudí v poušti. Po prvním dni, kdy jsou opravdu unavení, praví náčelník jinému indiánovi. Vystřel, třeba nás někdo uslyší. Nikdo se neozve, tak pokračují dál. Další den už satvají do a nemají co pít. Praví náčelník opět tomu indiánovi. Vystřel, třeba nás někdo uslyší. Nikdo se opět neozval. Takhle to pokračuje další 2 dny. Když už se indiáni plazí z posledních sil po zemi, praví zase náčelník tomu indiánovi. Vystřel, třeba nás někdo uslyší. Indián odpoví, já nemůžu, už mi došly šípy. Po obědě si host objednal pohár s kopečkovou zmrzlinou. Po chvíli ale zavolal číšníka a rozčiluje se. Můžete mi vysvětlit, co dělají 2 mouchy na mé zmrzlině? Číšník se podívá zblízka. Moment, takže buď lyžují, nebo jezdí na bobech. Správně. Humor je koření života. A kdo je jim dobře osolen, vydrží hodně dlouho čerstvý. Takže uchovejme si pozitivní náladu. Život poběží snadněji a veselej. Milí posluchači, tento citát uzavírá naše dnešní vysílání. Dnešním vysíláním vás provázeli Eli, Meli, A Ellen. milí posluchači, Vánoce jsou časem klidu, pohody a chvil, které stojí za to si pamatovat. Rok, který končí, nám připomíná, že každý den je příležitostí učit se, pomáhat a být lepší. do nového roku vám přejeme odvahu zkoušet nové věci, sílu překonávat překážky a moudrost vážit si toho, co je opravdu důležité. Pamatujte, každý den je jako čistá stránka, napište na ní svůj vlastní příběh. A jak řekl Albert Einstein, život je jako jízda na kole. Abyste udrželi rovnováhu, musíte se neustále pohybovat. Jak řekl Antoine de Saint-Exupéry, dokonalý člověk není ten, kdo nikdy neselže, ale ten, kdo nikdy nepřestane zkoušet. Jak řekl Konfucius, kde je vůle, tam je cesta. Přejeme vám Vánoce plné klidu a radosti, Smíchu, pohody a krásných chvil s těmi, které máš rád. Ať každý den přinese malý zázrak a v srdce ti hřeje láska a naděje. veselé Vánoce a šťastný nový rok přeje školní rádio Hyfič.